Ahoj, tady je po delší době zase Evil Mind s trochou moudrosti k novému, nebo respektive pro mě novému dongu, který jsem zjistil, že ještě na kanále žádný návod nemáme. Teď jsem měl od Dofusu asi 9měsíční pauzu, mezi tím Ankama ku podivu přidala spoustu nového obsahu a King Nidas je první ze série dimenzí. Pokud na rozdíl ode mě hrajete, tak určitě víte, že ty dimenze jsou zatím dvě a vzhledem k tomu, že jsou věnovaný dvou z klasům, tak se dá očekávat, že v budoucnu budou přibývat další, které budou fungovat přesně stejně. Tohle je úplně můj první pokus o Nidase. Předem mi nikdo neřekl, jako samozřejmě jsem zhruba tak věděl, jak to asi funguje, co asi ty potvory dělají, jako nikdo se se mnou jako nepodělil o tu informaci, že v 8 je to o hodně těžší. A speciálně pokud jdete v nějaký sestavě jako já, kde jak se ukáže, ne všechny klasy jsou stejně užitečné. No. Nidas funguje... V Nidasu funguje nový způsob boje v Dungu, který mi osobně přišel z začátku jako zajímavý, ale po zkušenostech se všemi Dungy z Enurada, který jsem jako během posledních pár dní prošel, tak to nadšení trochu opadlo. Samo o sobě to zní jako super, že vlastně každý Dung je jenom jeden dlouhý boj, kde začíná boss a všechny ty vlny, všechny ty moby, které byste museli pobít cestou k něm, skáčou až za ním. No, ale bohužel to vede k tomu, což je přesně příklad jako Nidase, že vlastně na začátku je to intenzivní, rozhoduje se o tom, jestli vyhrajete nebo nevyhrajete, jestli dokážete bosse rychle zmastit. A potom už jenom vyskakujou další a další obyčejný potvory, a už je to jenom otravný. No. Takže jako myslím, že nápad je to zajímavý, ale asi by to chtělo nějak dopracovat, aby to bylo jako těžký i nejen proto, že nejen v té boss části. No, tak zatím vidíte, že se úspěšně ke mně blíží potvory. Pro Nidase jsou klíčový chary hlavně MP rapeři, protože cílem je, aby žádná potvora se nedostala pokud možná k vám. Axelor. Axelor je tam z jediného důvodu, rollback, a proto můžu vzít i svýho jako zoufalýho vyznom Axelora, který nedává skoro žádnou damage. Ty potvory, protože jdou tak pomalu, samozřejmě, když jim trošku pomůžem tím rapováním, že než ke mně dojdou, skončí cooldown na rollback a zase je to vrátí zpátky. Navíc AI potvor není moc chytrý a tady je to dobře vidět na téhle konkrétní mapě. To teda jako není novinka, ono tak bylo vždycky, ale tady to speciálně vynikne, a to přesto, že údajně už bylo právě na Nidasovi to několikrát opraveno, aby nebylo tak snadné, že uděláte třeba jenom zeď a potvory jakoby neprojdou, ale když budete pozorně sledovat tu hru, tak vidíte, že potvory se vyhýbají i Feka glifu. Jo, a než aby skončili svůj turn na Feka glifu, tak radši couvaj. No, než by, jo, což samozřejmě pro mě jako, to je pak výsměch. Jo. Prostě dám na vám glif, který v té potvoře skoro nic neudělal, a ona místo by šla ke mně, kde ode mě, takže jako je to chyba AI, která se dá tady fixnout buď opravou té mapy nebo opravou toho mechanismu, no, ale jako to není žádná novinka, takže bych jako řekl, že tohle se Anka mě asi jen tak nezdaří, protože opačný stav samozřejmě je, že naopak tam polezou bez hledu na všechno a to jsou pak takový ty potvory, co běhají v rogu jezdi a zabijou se oni sami. Jo, tak zatím se mi úspěšně daří držet potvory daleko. A
tamhle ten takový žluto-oranžový bobek, co stojí vedle mě, tak to je Summon, který ho na začátku boje vysumoní Nidas, ale hraje se mnou. A kdo ho, která strana ho zabije, tak vidíte, teď se snažím ho, respektive snažím se, aby nebylo moc vepředu, protože pokud ho potvory zabijou, tak Summon přechází na jejich stranu. Jo, když je na mý straně, tak Summon dělá to, že healuje každý kolo všechny o 10%. Když je na straně soupeře, tak já dávám potvorám významně menší damage. Takže jako cílem je, aby pokud možno byl pořád na mý straně. Pokud hituju, vidíte, že přišla druhá vlna dalších 8 soupeřů, jo, přestože jsem zatím zabil jenom, vlastně nezabil jsem nic, jo, a mezi tím, než jsem to dořekl, tak každý čtvrtý kolo udělá Nidas to, že se prohodí s tím sumonem. A to nezávisle na cokoliv uděláte, prostě vždycky se prohodí, nedá se tomu nijak zabránit. V tomhle případě to funguje jako k naší radosti, protože nemusím čekat, až ke mně Nidas přijde. A prostě vím, že čtvrtý kolo on se prohodí, nedá zase tak moc damage a já ho snadno dorazím. Jo, má 21 000 HP na začátku ve full partě, se s maskou, která tady jinak je úplně jako k prdu, aspoň ten můj agi build, tak mu se bere třetinu toho, co mu zbylo, než jsem ho odpyžlal, než došel sem, a nejde si úplně snadno mrtvé. Jo. Ale vidíte, že za 4 kola jsem nic jiného jakoby nezabil, nic ke mně nedošlo. A přesto jsem ještě nemusel dát rollback. Jo. Kdybych teď dával jako rollback, tak budou všechny nasypaný, ty potvory tam vzadu. Bohužel tady nejde jako používat nějak zvlášť AOE, ono to vypadá jako super, že by tam do nich sypal nějaký AOEčko z dálky, protože tady je potvora, co se jmenuje Herš, která není venku z Dungu, a která, když ji hitnete, tak kolem přidá 1000 SPček. Takže bohužel jako není možný ty AOE kouzla tady moc využít. Ale jinak tady samozřejmě nejužitečnější jsou chary. Je vidět moje nová krák, kterou jsem právě kvůli tomu resetnul z int na str před tímhle bojem. Co i kdyby tady byl k ničemu, když to str, když už má celou dobu rapovat, že jo, tak aspoň tomu dává nějaký damage. Podle mě třeba 4 kry by tohle dali úplně s prstem v nose. Jo, nic se jim nemůže v podstatě stát, musí jenom zabít Nidase, což jako vzhledem tomu, že bude mít významně méně HP, a ty kry budou mít nabito dřív, než dojde na blízko, tak co se jim podaří určitě. A ten zbytek potvor udržejí podle mě úplně krásně od sebe i bez rollbacku, i bez těch glyfů, který je zastavujou. Stejně tak by to nejspíš dali 4 enu. Ano, a pak některý chary to tady jsou celkem k prdu. Třeba můj Job, který celou stojí vzadu, že nemá nic nablízko, a nechat potvory dojít, no, ten rollback trošku dřív, ale jelikož jsem tady prvně, tak jako better safe than sorry, jak se říká. No, další taková otravnost té dimenze je, že dimenze má vždycky nějaký modifikátor. To je nahoře taková ta zelená kostka. Nedá se tomu říkat bonus, protože většinou to není jako ke prospěchu. V téhle chvíli je tam to, že pokud je někdo zvednut, nebo posunut, nebo prohozen, tak s tím je spojen dispel o jedno kolo. Jo, což je ještě jeden z těch příznivějších, protože ten mi vlastně nevadí, že jo? Nikoho ze svých tady házet nechci, nic tady nehodlám nějak zvlášť posouvat. Naopak se to hodí, když Herš dá něčemu štíty a já je posunu, tak jim ty štíty vlastně dispelnu i charem, který normálně úbev nemá. Takže to je jako docela v pohodě. Na tenhle relativně příznivý modifikátor jsem tady čekal jako skoro celý den, protože další možnosti jsou například, že když dáte damage z dálky, tak přibyde MP, to je to, co přesně nechci, nebo že všichni mají gravity, takže nemůžu používat pullout. Jo, a prostě takovýhle
takovýhle jako radosti. Naopak zdaleka nejlepší modifikátor, který jsem teda ještě neviděl za celou dobu, co běhám ve Nurádu, je, že když zabijete potvoru, tak bouchne nějakým procentem svých HPček všechno kolem, což jsou jako docela prdy, vzhledem k tomu, kolik mají, takže se dá počítat, že s každou potvorou dá, řekněme, 1500, 1800 kolem sebe. A to pak funguje samozřejmě krásně. Jo. Tak, kromě Nidase, který jsem teda zabil jako první, jsou tady další potvory, které jsou víc nebezpečné než ty ostatní. Především to je Camasteris, který je takový jen s tou velkou lopatou, protože ten má jump. Má jump o 5 políček, takže když se to sečte vlastně s těma MPčkama, tak se k vám může dostat zdaleka nejdřív a proto je záhodno se na něj zaměřit. Teď jsem zabil třeba Harshe, čistě protože přišel první, ten, co dává ty štíty. Ten zase jako tak až tak nebezpečný není. A pak ze všeho největší svině je ten Levitrov. Levitrov teď bude za chvíli vidět. Levitrov ten jednak má kouzlo na největší range. Proto se neustále se ním schovávat ty losy, protože teď mi ho třeba dal. Jo? Levitrov zamířil na Jopa, kterýho jsem nechal, protože mě nenapadlo, že někdo dojde a že ten range bude mít. A až se přepnu hráče, tak bude vidět, že Jop mi zezelenal. A takovýhle zelený chár, který je pod tím Levitrofým kouzlem, tak ten v příštím kole umře. Jo, a neumře pouze v případě, že dá ránu do Levitrofa, s tím se zároveň prohodí. Jo, teď jsem si všiml, že je zelený v té hře a přemýšlím, co s tím budu dělat. A hlavně je důležité, aby toho Levitrofa nehytnul nikdo jiný. Protože pokud těch tarů třeba je víc, nebo pokud mu to jako vyžerete, tak pak ten Job by se neměl s kým prohodit a prostě umře. No, možná teď trochu kecám, že ten mechanismus jako úplně nemám zmáklý, jsem akorát nahuntil pár klíčů, ale už se na to několikrát chcí. Takže ideální je, aby se člověk s tím nemusel zabývat, tak prostě zůstávat mimo los a daleko, což na běžných mapách většinou nejde, ale tady ta je zrovna to udělaná jako dobře. Jo, teď už plánuju s tím, že se budu muset prohodit, jo, že jsem se prohodil takhle, hezky si ho vrafnu, je v pohodě. A teď jako jsem udělal takovou kardinální chybu a ta vede, jo, vidíte, jaký dávají prdy. Jo, to je proto, že ty další potvory mají různé věci, jako bonusy 400% na damage a všechno. To jsou věci, které vás jako normálně nemusí vůbec zajímat. Ty potvory prostě nedojdou. Jako pokud dojdou, tak jste udělali nějakou chybu a hrajete to blbě. Jo, a jelikož nedojdou, tak mě je úplně jedno, co ta potvora dělá, no, ať si tam běhá, dělá si to pořád dokola, její prostě z dálky ustřílí. Tady bohužel jsem neměl jako na výběr a protože jsem nevěděl, že ty jejich útoky jsou non-loss, tak teď ho upírá. Já jsem mu mohl v klidu dát fekou imunitu, kterou jsem za celý boj nepoužil, jo, ale bohužel jako... Bohužel jsem nevěděl, že když na mě, jsem si říkal, že nebudu si plejtvat, na nikdo na mě neuvidí, no, tak to byla chyba, že jo, pantvej. Sice tam byl jako víceméně k prdu, ale je to škoda, no, minimálně aspoň mohu boostit kru, která dává největší damage, nebo něco takového. No. Navíc mi ukradli, věděli, že ukradli toho sumona, teď jsem ho měl zase hned zpátky, se okamžitě, jak toho sumona zabijete, tak se vysumoní zpátky k té postavě, co ho zabila, a zase dává ten bonus mě. Jo, jeho AI je poněkud jako blbý, takže neustále má snahu se táhnout dopředu a něco tam jako dělat, aby ho mohla druhá strana zabít, což jako dává smysl. Tak naštěstí tady v té sestavě, kde líčuju, vlastně třeba, že jo, maska nemá co dělat a tak dále, tak je možný vyhradit jednu postavu, která se o toho sumuna bude starat a bude ho releasovat zpátky a stahovat, aby se jako někam nehnul. Nejde házet a nejde zavřít do sumunů. Pokud kolem mě dáte sumuna, to ještě bude vidět, až se o to pokusím, tak toho sumuna prostě zabije instantně a mohl ty svoje dvě MP nebo kolik má jako použít. No. No, teď je vidět, že už to je prostě takový jako
že těch, sice to vypadá strašidelně, že těch potvor je hodně, ale drtivá většina z nich mi prostě nikdy nic neudělá, jo? Protože ty vepředu, ty, který jsou rapovaný a zůstávají v těch glyfech a tak, jim bránějí ve výhledu a bránějí jim i v pohybu, takže se ke mně nikdy ty davy nedostanou. Jinak, jak jste viděli, že každý z nich prostě dává 1500, takže by mě vymlaskli během kola, kdyby ta mapa byla menší. Ale takhle to není žádný problém, dá se prostě soustředit na tu jednu postavu, ostatní rapovat a každých sedm kol je rollback, takže je to naprosto, naprosto bezpečný. No, navíc jsou i další triky, že jo, mám třeba Enuma Pullout, tím zase koupí celý jedno kolo, než se dostanu k tomu rollbacku. A to ta nemá moc zmáklý, respektive ty postavy jsou tak poskládní, že nemám ani dobrý init order a nic. Není to jako nějak promyšlený. I to, jak stojí tady v tom zákrytu, tak vlastně až někdy na konci poslední dvě kola se dostanu k tomu, jak by měli stát ideálně, abych měl největší, abych maximalizoval ten damage s maximálním buffem a vším. Jo. Teď třeba ještě stojí úplně blbě, že nedostává jako AP ty dva chary, co dávají největší damage a tak dále. No. No, ale to je zase všechno, jo. Další vlna přišla. Vypadá to impozantně, jako děsivě, ale i na těch low-level dungách, který fungují na stejném mechanismu, tak je to prostě přesně stejná nuda, jo. Že prostě jako čeká. Tam to aspoň jde urychlit tak, že tu další vlnu vymlátíte během dvou kol, takže vám ta další spavne okamžitě hned. Tady to samozřejmě nehrozí, že bych tu vlnu mohl vymlátit. Tudíž je třeba prostě pižlat. No. A nicméně koukal jsem se pak na nějaký, jo, není divu, že lidi tím protahujou, protože tady je opravdu místo pro spousta líčerů. I když upřímně řečeno nechápu, kdo by se nechal tímhle protahovat, protože pokud máte aspoň ty tři klíčové chary, který hrajete nějak jako trošku, tak můžete táhnout všechno ostatní sebou líčery a v podstatě není jak umřít. Jo. Pokud člověk neudělá nějakou významnou chybu. No, ani nemám žádný moc rapersety, nic. Všechno jako to je poskládaný, jenom jsem vzal nějaký trofé, jak je vidět, tak to stejně moc jako nezabíralo. A no, teď už jich tady je, si dobře vidím, přes 20 potvor. To je opravdu jako famózní mechanismus. No, až jsem to nedopověděl s tím bulloutem, samozřejmě by to šlo asi nějak ideálně nastavit tak, aby ty chary se postavily nějak do řady v nějaký chvíli, kdy jsou ještě všichni ostatní daleko, pak by se dal pullout, že jo, potvory se nehýbají, stojí, všichni si dají svůj damage a pak se bez problémů zase jakoby vrátí, jo, je to prostě nějak naskládaný, protože když je pullout, tak není možný, ten současně funguje jako gravity, takže nefunguje rollback, ale když se to naplánuje jako dobře, tak to koupí kolo full damage úplně od všech. No, já to mám jako naplánovaný blbě, že jo, si je můžu dovolit jen tak jako vylíz ven, takže jsem dával pullback tuším dvakrát, ale v téhle mý sestavě je to jedno, protože mi vlastně stačí, abych dal pullback. Mám pocit, že to budu dělat zrovna teď. Jo, teď půlnu a jenom si unbevnu kru, která je jediná tam jako reálně dává nějaký damage. Takže na těch ostatních mi nezáleží a tím si krásně jako mi koupím další kolo relativního bezpečí. Tady to teda nebylo, tohle bylo, myslím, kolikátý je to kolo 11. Jo, tak to byl první pullback. To jsem to ještě neměl úplně promyšlený, abych si uvědomil, že mezi pullbackem a rollbackem, nebo pulloutem a rollbackem, musí být ty dvě kola. Takže jsem se trošku jako ohrozil, ale opravdu tady umřít jako s tím Xelorem,
jako nechápu, aby se to někomu mohlo vůbec podařit. No. Ještě jsem měl spousta dalších triků. Jsem vlastně na Fekovi jsem nepoužil vůbec nic, ani imunitu, ani ref, ani, že kdybych dal trůst, tak si zase koupím další kolo. A nebyl by žádný problém. A teď třeba, že v tomhle kole musím vlastně, protože jsem byl v tom Gravity, tak přestože jsou blízko, tak je musím nechat všechny odehrát. Ale je, že vlastně nedělá nic, stačím tam dát pár sumonů, všechno zaberou. Teď mi teda ukradli, vidíte, že mi se jim podařilo ukrást mi sumona. To se jako, nad tím nemám moc kontrolu, že tam prostě čučel. Ale zase naopak, když ukradnou potvory sumona, tak jim to sebere, rapne jim to všem 2 MP, tak mi to naopak trošku pomohlo, protože teď se ke mně ani ty, co jsou v tom glifu, nedostanou, když přišli ještě o další 2 MP. Další vlna, potěší. A já teď můžu dát Quiddle rollback a Summon mi tam zůstane jako jediný. Na to, aby se mi Summon vrátil, tak musím buď zabít Summona, anebo zabít potvoru, která Summona ukradla, která aktuálně drží. Jo, tak v tomhle případě si nemůžu dovolit tam pižlat nějakou potvoru. Ještě tady jsem tady chvilku jako taktizoval, nebo jsem si jistý, jak jdu za sebou, abych neohrozil zbytečně, abych nenechal odehrát nějakou nebezpečnou potvoru předtím, než byl rollback. Vikin radí, a tak chytrý jsem taky, když jsem tady prvně. Jo, a teď to je jako opět jako pohled popukání, jak se tam pěkně naskládali. A mně tady zůstane v klidu jenom ten pouč, který má nulový rezisty, takže ho hravě dostanu zpátky na svou stranu. No, správně, když jako v 8 lidech je to hodně, ta ještě tady bude, já za chvíli jako to přeskočím, teď jako už následuje prostě ten celkový boj, měl asi 2 a čtvrt hodiny, teď to prostě jede takhle pořád dokola, oni se ke mně nikdy nedostanou a já zase dám rollback a už se věnuju, už si to sumu na šoupu k sobě. Takže na konci pak bude vidět, že už mám tu sestavu jako ideální a ideální za tady tím rohem je to pro 6. No. Těch 6 hráčů tam pak může se plně zapojovat. A v mém případě 7 může stát stranou a hlídat přiblblýho sumuna, aby se moc nevysunoval. Kdybych to měl promyšlený zůstavu dřív, tak si myslím, že by to zkrátilo jako významně třeba o půl hodiny, že by ten boj byl kratší. Čistě na tom, že bych měl vždycky maximální buff a maximální APčka. Jo, teď je třeba vidět, teď jsem tam dal ten glyf takhle schválně, ale bylo vidět, jak se dá exploitovat to AI, jo. Přestože to je jako nějaký přiblblej, malý, agresiv glyf, který dává, já nevím, za 100, potvora má 6000, tak na něj prostě nešlápne nikdy. Jo. Všechny ty potvory, celý ten vláček, co tam je, to začne teď obíhat. Jo, vidíte, jo. Než by prostě šla dopředu, tak tači takhle komplikovat. Tak když máte víc těch, jo, třeba tato nějak záhadně prošla, a to je jenom protože mohl skákat. A až teď teda, když to vidím, tak se divím, že vůbec skončil v tom glyfu. Jo, podobně to je i se zdma od Droguny, nebo od pastí ze srama. U těch pastí tam to není až tak jako žhavý, protože oni jakoby technicky nevidějí, že jo. No a srama jsem to jako nebral, tady se samozřejmě taky hodí, že jo. Krom toho, že
je zdrží a může pastma jako ty potvory šoupat pryč, tak má Fear, který je tady mimořádně úspěšný a navíc, když je něco v invizu, tak přichází další chyba AI, kdy ty potvory zoufalé v tom invizu to hledají, přestože vůbec nejsou nikde poblíž. No. Takže každou chvíli bude následovat střih nakonec. Teď jsem si ještě nechal takovou scénu, aby bylo vidět, jaká ve skutečnosti je ta damage těch potvor a jak je třeba opravdu být opatrné, aby nějaká neprošla na los. No, to obíhání toho glyfu, to je vlastně takové jako... Přesně jsem to používal celou dobu, tak až tady na konci jsem si všiml tady toho malýho a přijde mi to strašně směšný. Tak, a vidíte opět i tady vlastně jedním agresivem krásně jako blokuju celý ten východ. A tu potvoru to stojí vlastně celý kolo, protože ona zabarkuje prostě jenom na kraji, aby to další kolo zase přešla. Mezi tím už tam někde přibude nový glyf, takže to prostě stojí kolo jenom takovýhle malej blbej glyf. Jo, teď jsem chtěl jako zabít na tuhle maškarádu co nejvíc těchhle, víte, jsem dostal za 3000 od jedné blbý potvory a ještě mi jako rapla MP. Tak to je prostě jako, to je síla. A to vlastně nemá žádný pořádný buff, ne? Už tam jsou poslední tři potvory a stejně byla schopná mi dát za 3 litry. Tak to je jako taková ukázka toho, proč si je nenechat přijít moc k tělu. Jo? Teď už mám tu ideální formaci, aby chary, co dávají nejvíc damage, stály přesně na kříž k Zobalovi a všichni jsou v tom kříži, aby chary, co dávají APčka, byli schopní vždycky na APčka. Teď ještě dostanu další zezelenání, kde jsem přestal repovat range. Jo. Zase na nějakou obrovskou range jako to dokáže dát, takže jako opatrnosti je třeba. Tak zatím naschle.